Vítejte, dnes mám pro vás připraveno další focení na doma. Původně jsem měl v plánu mezi vánočními svátky vyrazit s modelkami do studia, ale covid nám to opět všechno zkomplikoval, a tak jsem přemýšlel, co by se dalo fotit doma. Inspirace přišla od jednoho z vás. Dostal jsem dotaz, jak nafotit nasvícené ovoce, a tak jsem trochu googlil pro inspiraci a dnes se společně do toho pustíme. Nafotíme si nějaké ovoce a zeleninu. Mé jméno je Petr Jalový a společně s vámi tvořím tento YouTube kanál pro ty, kteří se chtějí bavit fotografováním. K focení budeme využívat běžné věci, které najdete doma. Žádné sofistikované pomůcky, abyste si to také mohli vyzkoušet. Bude vám stačit foťák a nějaké to světlo, lampa, lampička. Já osobně jsem využíval ještě externí blesk, ale ukážu vám, že ani to není potřeba. Ve videu vám přesně popíši, jak jsem svítil, jak jsem si nastavil foťák, jaké jsem používal pomůcky a jak jsem následně upravoval fotky. Tak pojďme na to. Budeme potřebovat kus tmavé látky, dále zrcadlo nebo tabulku skla. Zrcadlo postavíme přibližně kolmo k látce. Fotit budeme z vrchu a následně v editoru fotku otočíme, aby vznikla iluze, že zrcadlo je vodorovná podložka a ořechy se budou vznášet na pozadí. Svítíme zepředu. Já jsem použil LED světlo, ale zrovna tak můžete použít třeba nějakou domácí lampu. Zátiší můžete komponovat zcela libovolně a věřím, že si dáte více záležet než já v tomhle instruktážním videu. Všechny fotky dnes budu podexponovávat, abych dosáhl krásného tmavého pozadí. Dále budeme fotit plátky citrónu nasvícené ze spodu. Použijí zase LED světlo, ale lze využít třeba stolní lampičku. Nahoru položím sklo, použijí sklo z osobní váhy. Na kancelářské folii mám naskládané plátky citronu. Podložím ještě kancelářským papírem, abych rozptýlil světlo. Fotíme z vrchu. Pro další focení položím zrcadlo na sedačku. Z vrchu mám externí blesk, zepředu LED světlo. Nakrájel jsem si kivy a zkusím sestavit nějakou kompozici. Pro tohle focení je dobré zrcadlo pečlivě vyčistit. A teď vám ukážu, jak jsem fotku upravoval.
Otevřeme fotku v Camera RAW, vezmeme si štětec pro lokální úpravy, přidám na expozici a ve světlech a budeme zesvětlovat kiwi, chceme je rozsvítit. Ještě si pohraju se světly, přidám trochu bílé, stáhnu stíny, upravím černou, přidám kontrast, pohraju si se zřetelností a texturou. Otevřeme do Photoshopu, oříznu si fotku. Vezmu si štětec pro lokální úpravy a odstraním ještě body, které tam nechci. Můžeme použít stejně tak klonovací razítko nebo záplatu. Ještě doostříme pomocí Nik Collection. Jak pracovat s tímto filtrem, najdete nahoře na kartě. Fotka před úpravou. A fotka po úpravě. Při dalším focení pověsíme plátky citronu na drátek. Drátek následně odretušujeme pomocí klonovacího razítka. S podrženým altem nabíráme vzorek a přenášíme ho tam, kam ho potřebujeme.
Svíceno je stejně, jako když jsme fotili kiwi, tedy zepředu LED světlem, zezadu bleskem. Pokud nebudete mít zadní světlo, nevadí. Jde to i pouze s předním světlem. Podívejte se na rozdíl. Fotka nasvícená pouze předním světlem a fotka nasvícená předním i zadním světlem. Dále si na drátek pověsíme nakrájenou papriku nebo cokoliv jiného, co vás napadne. Zase stačí odretušovat drátek. Mezi fotoaparát a objektiv jsem vložil 10mm mezikroužek a vyzkoušíme makro. Ohnisko 35mm rozhodně není vhodné pro focení s mezikroužkem, protože zaostřovací vzdálenost je v řádu opravdu jenom centimetrů. Ale zkusil jsem to na zrničkách z papriky. Makro je další možnost, jak fotit ovoce a zeleninu a vypadá to někdy opravdu zajímavě. Vyzkoušejte a opravdu mě potěší, když mi pošlete třeba fotky na e-mail, který najdete dole v popisu videa. Jestli pro vás dnešní video bylo užitečné, můžete mě také pozvat na jedno. Děkuji všem, kteří mi pivo již poslali a zatím to stíhám pít. Dejte like, můžete sdílet a velmi mě potěší komentář. A jste-li tu dnes poprvé, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Zapněte si zvoneček, aby vám žádné nové video neuteklo. Zachovejte mi přízeň a já se těším, že se společně budeme bavit fotografováním a úpravou fotek.